Díváte se na Očko, no a náš pořád G2 Band Academy, kde tři kapely získají od konta G2 od komerční banky finance na to, aby rozjeli svoji kariéru, tak má svýho mentora, ambasadora, je to Mike Láč, který je skvělý kytarista, taky scout, jak se to říká, takový ten talent scout, aby jsme to řekli přesně. Hledač talentů prostě. A hlavně zakladatel Benzónu, mm-hmm. Tak to je on. A on je právě teď v Americe a točí tam se svojí kapelou u skvělého producenta, Johna Goodmansona. Takže musíme samozřejmě tohohle borce pozdravit do Seattlu. Čau. Ahoj, zdravím vás ze Seattlu, z nahrávacího studia Robert Lang Studios, kde se například nahrával poslední single od Nirvány, You Know You're Right. Pracujeme tady na novém albu mojí kapely The Switch s producentem Johnem Goodmansonem, který dělal spoustu zajímavé práce například pro Wu-Tang Clan, nebo Hanson, nebo Death Cab for Cutie a spoustu dalších výborných kapel. Je to úžasný sledovat ho při práci a zároveň mít možnost pracovat tady s veškerou tou technikou a já se moc těším, až všechny tyhle zkušenosti budu moct přivést do Česka a pomoct mladým kapelám v Česku se zase posunout o kousek dál a zprostředkovat jim všechno to, co jsem se tady naučil. A proto nezapomeňte koukat už tenhle čtvrtek na Band Academy, kde jsem mentorem a kde pomáhám třem výborným kapelám dostat se možná jednou i do takového studia. Sleduj ve čtvrtek. Mějte se. Čau. Děkujeme, taky zdravíme, ten se má, tyhle Nirvana to nahrávala. To je neskutečný takovýhle místo. Nezapomeňte teda zítra premiéra a kdyby to někdo nestihl, tak od 6 potom repríza zase v pátek anebo během víkendu na Očku. V Mixer Show budeme za chvilku pokračovat, máme tady hosta Abdeho, tak se určitě dívejte dál.